Ahoj kačeři, já vás vítám u dalšího dílu pro geocachingové začátečníky a nejen pro ně samozřejmě, nějakou chvilku jsme se neslyšeli a dneska se podíváme na to, co všechno nepatří do cache, co byste do nich neměli dávat, pokud tu cache navštívíte. Dopředu říkám, že pro těm produktům, který uvidíte v videu, vůbec nic nemám. Účelem toho videa není ty produkty nějak poškodit. Myslím si, že spousta z nich je skvělá a že určitě si najde svoje zastoupení ve vašich domácnostech, pokud je používáte. Nicméně v cacheích by tyhle typy věcí se neměly vyskytovat, neměli byste je tam dávat, protože do těch cache nejsou určený a nejsou určený pro geocaching a nejsou určený pro výměnu v cacheích. A teď už se pojďme podívat na to, o jaký produkty vlastně jde. První věc, kterou tady máme, jsou jídlo, pití, sušenky, bonbony a podobné věci. V žádném případě tam tyhle ty věci nedávat. Má to dva důvody, speciálně u tohodle, a to je za prvý, že tam můžou snít děti, když tu cache naleznou, za druhý přitahuje to zvířata. A za druhý chytá to pochopitelně vlhkost, takže si dokážete představit, když tam dáte bonbon nebo cokoliv, tak jak to asi bude vypadat, nebo to má nějakou omezenou dobu trvanlivosti, když na tu cache nikdo v půl roku nepřijde, tak to bude zkažený, nebo tu zkaženou věc sní to dítě, zvěř se do toho pohrne, nepatří to tam. Obecně do cache nepatří věci, které by mohly ublížit. To jsem zapomněl zmínit, který by mohli ublížit lidem, zvířatům a z těch lidí samozřejmě především dětem, protože dospělý člověk si zkaženou věc nevezme, ale náhodný nálezce, třeba dítě náhodný nálezce, by to mohlo sníst. Takže to vůbec tyhle ty věci nejsou dobrý do těch keší dávat. Další věc, která je zastoupená v těch věcech, které tam nepatří, jsou například nože. Nože nebo jakýkoliv jiný zbraně. Zase to patří mezi ty věci, které by mohly ublížit. Asi není potřeba k tomu nic dodávat, každý ho to napadne. Ten můj seznam tady určitě nebude úplně jako geniálně obsáhlej, nebude tam všechno, co do těch cache nepatří. Vždycky je potřeba trošku jakoby používat zdravý selský rozum a říct si, mohlo by mi to ublížit, nebo mohlo by to ublížit někomu jinému. A pokud si na takovouhle otázku odpovíte, že mohlo ublížit, tak je samozřejmě rozumný tam takovou věc nedat. Nemá smysl, aby pravidla na blogu geocaching.com, nebo abych já tady vyjmenovával 1 200 000 věcí, které tam nepatří, ale je potřeba nad tím trošku uvažovat a vzít to trošku selským rozumem. Takže máme tady nože a ostatní zbraně. Další, co tam nepatří, jsou léky. A setkal jsem se s tím, že jsem našel v cache třeba prášky proti bolení žaludku po jídle. Ne, nepatří to tam, nemá to tam co dělat. Zase z toho důvodu, že za prvý to má nějakou trvanlivost, tak jsme si říkali, a za druhý většina těchto těch věcí je na předpis, anebo je na nějakou speciální věc přímo pro vás určená, a zase náhodný nálezce, třeba dítě, by mohlo sníst ten lék. A vy určitě nechcete nikomu ublížit, i když nevědomky a nechtěně. Takže to máme léky. Další věc, která tam rozhodně nepatří, když by se to někomu mohlo zdát vtipný, jsou dámské hygienické potřeby. Nebo třeba kondomy, tampony, vložky pro ženy a podobně. Může se vám to zdát vtipný, jakože ha, ale není to vtipný. Není to for, prostě to tam nemá co dělat. Není to zase věc určená k výměně. Zase si domyslíte, že to má nějakou omezenou dobu trvanlivosti. A i když by to čistě teoreticky nikomu nemuselo ublížit, protože asi ani to dítě by ten tampon nejedlo, tak vám asi dojde, že to prostě není jako vtipný. Nebo takhle asi každému to nedojde, ale vtipný to prostě není. Takže tyhle ty věci do cache nepatří ani jako for, ani jako vtip, ani když si myslíte, že to bude joke. Další věc, která do cache nepatří, jsou zápalky, zapalovače, alkohol, cigarety. Taky. Spousta vtipálků, narazil jsem na to, bude to vtipný, dáme tam cigára, zápalky, to se někdo bude mít, dá si tady cigáro, nebo dá si panáka.
těch keší, kde owner pro nějaký FTFka nechá nějakou placatku jako s alkoholem. Už jsem to viděl, jsou takový, nepatří to tam, nemá to tam co dělat, i když je to T5 a je to ve 20 metrech na stromě. No, prostě to do těch keší nepatří, nemění se to tam, není to fakt dobrý nápad. Jo, beru to, že někdo řekne, ve 20 metrech na stromě tam dítě jako nevleze, ale prostě on tam nemá co dělat, už třeba z pohledu bezpečnosti, protože když už tam ten lezec do těch 20 metrů vyleze na tom laně a tam si dá toho panáka, tak to prostě ten jeho úsudek na té cestě zpátky může ovlivnit a může se mu tam stát cokoliv na tom stromě. A i když vám to v tu chvíli přijde vtipný, tak se to celý může změnit úplně na něco jiného, co jste třeba v tu chvíli nedomysleli, a proto je lepší to tam vůbec nedávat. Tak, pak další věc, která by se tam neměla objevit. Různý šampóny, mejdla, zubní pasty, nějaký gely na ruce. Drogerie obecně nepatří do keší. Opět je tu ten důvod s nějakou otravou toho náhodného nálezce. Pořád tady zmiňují ty děti. Asi protože sám jsem jedno vychovával nebo vychovávám, když už to není dítě, je to puberťák. Je mimochodem skvělej kluk. Ale o to vůbec nejde. Jde o to, že někdo starší to samozřejmě nesní, ale může se stát, že to najde nějaký náhodný nálezce. Notabene se to opět kazí. Kdyby to keš našlo zvíře, který se do té keši dostane, zase ho přivotrávíte nějakou takovouhle věcí a vy těm zvířatům ani lidem nechcete ubližovat. Takže to tam prostě nedávejte. Jo, těch věcí jsou mraky, nejsou to jenom šampony, zubní pasty, můžou to být další, lak na nechty. Ten je ještě jakoby o tu další kategorii dál, že třeba ten lak na nechty je ve skleněný nádobě. Jo, takže další věc. Skleněné věci do keší nepatří. Nejenom, že by neměly být skleněné keše, které se můžou rozbít a někdo se o ně pořeže, ale neměly by tam být ani skleněné předměty. Právě z toho důvodu, že se můžou rozbít a někdo se o ně zraní. To samé například baterie, jakýkoliv. I když dneska už asi by neměly vytéct, ale prostě to tam nepatří. Už proto, že do přírody prostě neodhazujete nikam baterie, tak je nebudete dávat ani do keší. To samé se skleničkama. Těch věcí byste našli spousty, cokoliv nebezpečného, uvedu jenom takový jako opravdu dva extrémy, tady nějaký čistící prostředek a pak tu máme bombu do vařiče. Taky to tam nepatří, může se stát cokoliv, takže ne. Takže tyhle ty věci prostě do keší nedávejte, je to pro bezpečnost ostatních, jak zvířat, tak lidí. Pokud někdy nějakou takovouhle věc najdete, nebo i nějakou podobnou, u který vám dojde, že je nebezpečná, že tam nemá co dělat, tak se nemusíte vůbec nikoho ptát. Pravidla říkají, že takovou věc můžete z té keše kdykoliv vzít a vyhodit jí. No, vezmete si ji domů, vyhodíte ji do kontejneru, potažmo do nějakého odpadu, do kterého to patří. Takže léky odnesete do lékárny, baterky odnesete do krámu, do nějaký sběrné krabice, nějaký čistící prostředek, kdyby tam byl, no tak ho použijete doma na podlahu, nebo já nevím, na okna, ale nebudete to tam nechávat. Jako správný kačer předejdete tomu, že by to někdo našel a někomu by to mohlo ublížit, takže to vyhodíte. Jídlo vyhodíte, nemá to tam co dělat. Nikdo vám za to nemůže vůbec nic říct, je to o tom používat hlavu, takže kdykoliv něco takového najdete, klidně to vemte a vyhoďte to do nejbližšího kontejneru, do kterého to zrovna patří. Jo? A nikdo vám za to hlavu neutrhne, naopak, pomůžete tím trošku té komunitě, že tam tyhle ty věci nebudou. Vzal jsem to trošku vážně, protože to beru, že tohle to je vážný téma, spousta lidí tam strká kde co, i když to tam nemá co dělat, speciálně třeba ty léky nebo ten alkohol. Jak jsem vážně začal, tak nechci skončit, takže vám samozřejmě přeju šťastný odlov, abyste na takovýhle věci narážili co nejmíň, aby třeba vaše děti něco takového náhodou nešly. Přeju vám hezký prázdniny, který zrovna teď máme, užijte si je, přeju vám šťastný lov a budu moc rád, když nás budete sledovat i dál. Ahoj, Tomíček.